Zdravím, tady Petr Kratochvíl, krato.cz. Vítám všechny zájemce o sebevzdělávání. Dnes to bude video opět o Linuxu a zálohování VPS. A tentokrát to budou nějaké, myslím, Debian nebo Ubuntu, spíš teda Ubuntu. Tak, my jsme opět na nějakém Linuxu Mint, tady lokálně. A potřebujeme zazálohovat jednu, nebo dejme tomu dokonce dvě VPSky, které jsem si před pár týdny pronajal u jednoho hostingu, konkrétně VDOS, ale trochu varuji, já si umím vyřešit zálohování těch VPSek a konfiguraci a vlastně všechno sám, takže nemám problémy s provozováním VPSek na VDOSu. Nebo používáním teda samozřejmě. Takže my si chceme, takhle, já jsem si u několika VPSek vybral, že tam chci mít předinstalovaný nějaký operační systém, ale nejspíš si ho reinstaluji, ale kdyby to, na co to reinstaluji, nefungovalo úplně nejlépe, tak bych se rád vrátil k tomu, co tam předinstalovali oni, aniž bych je musel žádat nebo hledat v administraci, kde jakoby, jakoby vyrezetovat to do původního nastavení. Takže tak jako tak, prostě dejme tomu, že to je nějaký můj zvyk, že když dostanu k dispozici novou VPSku, tak si první, co udělám, nebo i notebook, když si koupím, tak první, co udělám, je, že to zazálohuji. Tak, na e-mailu mi přistály nějaké přístupové údaje, takže já si je skopíruji úplně bokem. Spustím si terminál a z toho boku přes schránku si to sem vložím, abych se připojil na tu VPSku. Toto bude, budeme dneska zálohovat dvě, toto je první z nich. Ano, jsme se tam ještě nikdy nepřipojovali na tuto konkrétní VPSku. Tak, sem vložíme, opět si pomůžu přes schránku, heslo roota. Tak, takovým schránkovým trikem. A jsme tam. Voilà. Vypíšeme si schválně, na co jsme se to připojili. Aha, tam máme taky Alpine Linux. Wow. To už jsme vlastně dělali minule. Takže já to tady zestručním. Opět tu máme tar, který opět neumí one file system optional parametr, takže opět nemůžeme říct, že chceme do toho archivu, v kterém bude zahla, zkomprimovat pouze to, co je na tomto jednom oddílu VDA 1 neboli partičně, ale že tam tím pádem nechceme, já se přepnu do kořenového adresáře, že tam tím pádem nechceme obsahy těchto dalších různých souborových systémů virtuálních, jako proc, sys, run, dev. Ale že tam chceme jenom opravdu to, co je na tom oddílu VDA1. A my jsme to minule řešili takovým trikem, že jsme si vytvořili nějaký adresář pro přehlednost podle názvu toho. To udělám takhle. Já ty VPSky rozlišuji v podstatě podle toho, kolik mají RAM. Takže a to udělám. No, OK, může být. A takhle? Ne. To je ošklivý, takhle. A nějaký datum, tak tgz. Tgz ne, toto je pouze adresář, správně. Tak, máme tu vytvořený adresář a minule jsme udělali ten trik, že jsme si napřed všechno skopírovali. A já tam dám to Včko tentokrát, ať to vidíme vypsané. A dali jsme tam Xcode, což je do not cross file systems. A ještě pomlčka tady je, myslím, nutná. Z-ko nepotřebujeme.
Takže to X-ko dělá právě to, co jsem říkal, že to bude kopírovat pouze z toho jednoho dílu a nezacházet do proc, dev, sys, run a tak dále. A VX delete in place je takové, že při tom kopírování nevytvoří nějaký dočasný adresář, který pak přejmenuje, ale rovnou to bude kopírovat do toho cílového souboru, nebo soubor. Dočasný to nebude vytvářet, ale rovnou to vytvoří ten cílový. Teď odkud, kam a již tak bez toho cílového samozřejmě. Jinak já to teď beru time, abychom viděli, jak dlouho to běží. Pro info, já to teď beru docela stručně, protože detailně jsem to rozebíral v minulém videu. Takže koho by zajímalo, proč co píšu, bylo to teď moc rychlé, tak doporučuji podívat se na to trochu delší minulé video. No, zkusíme to. Adresáře máme správně odkud kam, z lomítka do toho files. Tak to zkusíme, enter. Tak, teď si vypíšeme kořenový, ten je furt stejný. A teď ten podadresář, vypadá to, že je to skoro to samé, ale zdání klame, když si vypíšeme v kořenovém, v devu je toho zrovna hodně, ale OK, vypíšeme si dev, proč je tam toho hodně, ale když se takhle přepnu do toho, kam jsme to skopírovali a zde si vypíšu dev proč, vlastně můžu si jich vypsat několik najednou, run a co ještě třeba sys. Tak tady jsou prázdné, což je to, co chceme, to jsou ty virtuální, tam do těchto adresářů, které tedy existují, se při bootu připojují ty virtuální souborové systémy, takže teď je zatím chceme ty adresáře prázdné, takže takto nám to vyhovuje a chceme to zkomprimovat do nějakého archivu, který se bude nazývat tak nějak stejně. Takže hvězdička a samozřejmě jsme zapomněli parametry, které říkají, co se má dít. OK, já jsem zapomněl. K create z jako zabal, zkomprimuj. Co bychom tam ještě přidali? No, napovídejte. No, správně, v jako vypisuj. Minule jsme ho nedávali a teď si ho třeba dáme. A samozřejmě ano. F, naše oblíbené F jako file, aby výstup nešel na standardní výstup, čili nevypisoval se tady v terminálu, ale komprimoval to do souboru. Ty dvě tečky tam mám kvůli tomu, aby to neházelo sem do toho adresáře, který komprimujeme, ale o úroveň výš, čili do toho kořenového. A hvězdička by měla stačit. Myslím, že nezahrnuje pozor na to hvězdička, to, co začíná tečkou, ale to nám tady nevadí, protože když dám tečku dvakrát tabulátor, tak hned vidím, že tu máme speciální tečkový adresáře, jenom tyto dva, které v podstatě zabalit nepotřebujeme a soubor žádný, takže hvězdička nám postačí, jinak bychom připsali třeba tečka cache, je v domovském adresáři, ale tady to nepotřebujeme. Takže tar zkomprimuje do toho souboru, jdeme na to, enter. Tak, obsahej se do kořenového adresáře. Tak. A vypíšem si, co je. Dobře, trochu se předbíhám. Vypíšem si, co je v kořenovém adresáři. OK, tady máme ten adresář, s kterou jsme komprimovali. Tady máme ten archív nový. Dokonce jenom 67 GB. Super. Mco, by the way, jaký máme využití disku? Hezký. Takže to, co jsme zabalili, má kolem 250 MB celý systém. A to tam má 67 MB ten archív. Takže minule, co jsem zabaloval na jiné VPSC, tak tam asi už jsem měl doinstalované nějaké věci nebo logy, něco zabírali, nebo tak něco. Což tady nemám, takže to zabírá méně. Podíváme, jo, Midnight Commander nemáme, takže opět ten příkaz na doinstalování Midnight Commanderu je AP.
správně, protože nejsme na Debianu, Ubuntu, jsme na Alpine Linuxu a tady to jsou parametry, takže nechceme DL, nechceme update, upgrade, ani fix cache, ani info, ani list, chceme add a chceme Midnight Commander. Dobře, zlomek sekundy a máme ho, spustíme ho, máme ho, podíváme se do archivu, jo, to vypadá slibně, super, i Simlink, super, nádhera, není co řešit, Escape 0, neboli taky F10, ukončím Midnight Commander, no a co teď s tím, že jo? No, potřebuju to hodit k sobě, zase já tenhle termidál dám pro lepší efekt doprava. Tak a podívám se, IP adresu mám, nějaký pingy na server Google mám, nějaký pingy na server Google mám, čili DNS nám funguje, paráda. Tak, takže teď se připojím pro přenos souboru F9, neboli Escape 9, tím se dostanu do horní nabídky. A minule jsem používal shell-link, tak pro změnu zkusíme sftp-link, ať nějaká změna, ať to vyzkoušíme. Kdo si hraje, nezlobí. Připojíme se na tento stroj a pozor, mám to trošičku custom port tady. Tak, zkusíme to, zadáme heslo. Jasný, protože je to SFTP, tak se to zobrazila ta výzva trošku jinak, než kdyby to byl shell-link. OK. Doufám, že jste ho neposlouchali. Ne. Hopsa, hej se na plochu. Dobře. Pojedem si tam šipkama. Tak, máme tady z minula, z jiné VPSky. A jo, názvama se to liší a to takhle. Toto je z minula, toto je to, co sem stáhneme teď. Tak, takhle to hodím. F5. Nějak mi tady zase myš nemyší, takže to je tím nastavením terminálu Linuxem a tak, ale to nám vůbec nevadí. My dáme F5, nebo pokud nám nefunguje, tak Escape 5. A Enter. A teď se dívejme sem někam. A máme to tu, tady. To je on. Našeho srdce šampion. Kliknu jednou a vidím Farku, jak to tu krásně mám. RAM 1 GB, čili je to z této VPSky. Paráda. Já nebudu pouštět další terminál, já jenom ukončím Midnighta a F10, Ctrl D, odpojím se, přepnu se na plochu, teď pracuji na tomto systému místním. Vypíšu si plochu, ano, je tam obojí. Ten minulý archiv jsme už kontrolovali, takže já teď zkontroluji tento. Jak jsou ty parametry? No. Ano, správně. Chceme testovat, takže to. Jinak X by bylo rozbalení a jako extract a co jako create a to jako test. V by bylo, ať vypisuje, ale to on dělá tak jako tak, takže ho nebudem psát. Z, ať mu dáme vědět, i když on si to možná autodetekuje, ale ať mu to dáme explicitně vědět, že je to zkomprimované a musí to dekomprimovat při testu tím pádem. A F, protože ten archív nemáme na standardním vstupu, ale tady jako parametr pro informaci dáme, jak dlouho to běželo a Enter. Tak, kdyby nastala chyba, tak by tady vypsal, žádnou nevypsal. Můžeme si stejně jako minule nechat zahazovat standardní výstup pro lepší efekt. A opět nevidíme na chybovém výstupu, který se nezahazuje tímto žádnou chybou. Takže bez chyby máme to tu, je to krásné. Má celá záloha celého Alpine Linuxu běžícího, funkčního, nějakých 68 MB a máme to tady. Tak jo,
Asi to rozdělíme, asi určitě to rozdělíme, takže další VPSku, asi poslední třetí do třetice všeho dobrého budeme zálohovat příště, ta je myslím z Ubuntu, uvidíme. A zatím to je asi vše pro toto video. Takže děkuji za pozornost, pokud se vám líbilo, dejte like, ať mám nějakou zpětnou vazbu, napište případně klidně komentář, že se líbilo, co se nelíbilo, že jsem na něco zapomněl, napište to, třeba, že se dá zálohovat jinak, třeba Rsync, bytovou kopií nebo různými dalšími způsoby, které si můžeme taky někdy ukázat, anebo že vlastně toto má své nevýhody, jako třeba kdyby na Linuxu zrovna se aktualizoval nějaký balíček, tak takhle za běhu zálohování může způsobit, že tam zabalíme nějaký soubor uprostřed aktualizace a pak nám nebude ta aplikace fungovat, takže bychom měli předtím, no úplně ideálně bychom měli spustit třeba z virtuální flešky jakoby, nebo DVDčka jiný Linux a zazálohovat to z něj, čili ve stavu, kdy ten Linux, co zálohujeme, neběží. Ale jako takové nejjednodušší zálohování a obvykle funkční je i toto fajn. Samozřejmě, kdybychom tam měli běžící databázový server, tak ho napřed stopneme, zazálohujeme, pak ho spustíme, což by nám udělalo nějaký výpadek, proto je hafo způsobu, jak to udělat s velmi krátkým výpadkem, jako třeba nějaký LVM, Butterfs snapshoty, a nebo jak to udělat úplně bez výpadku. Na to jsou různé speciální metody, nebo si můžeme taky tu databázi normálně dumpnout, třeba MySQL dump a zazálohovat ten dump, ale lze to i binárně. No, ale to už je vyšší dívčí, to necháme na někdy jindy zatím. Jinak své VPSky mám u hostingu a webhostingu VDOS. Pokud byste také chtěli VPSku, můžete mít výraznou slevu, dám do popisku videa kupon, který vám to umožní, takže se podívejte do popisku. Je časově omezený, ale pokud ten čas vypršel, tak mi zkuste napsat do komentářů nebo na můj mail a určitě s tím něco uděláme. A já zatím děkuji, takže pokud ještě nemáte, případně se přihlašte k odběru pod videem, ať vidíte, kdy vyjde nějaké další video a kdyby mě ještě něco napadlo, tak nebo nějaké užitečné informace napíšu do popisu tohoto videa. A tímto zatím děkuji za pozornost a těším se zase příště. Linuxu zdar a zatím.